O mój Boże. Pro těch 300 sabů. 5 sabů do 250 a už jsme v půlce, já tomu věřím. Počkej, to se hraje jenom jako vše. Počkej, to se jako hraje rovnou insta finále. Čakurun, to je, že to bude vždycky, že čekáš na to. Takže to budeš vždycky, že čekáš, jakoby že hraješ normální kola, akorát tam je finále. Tak to je farma na korunky, akorát mě to dalo, vole, nejhorší typičího mapu, no. Na finále. Sluchátka rozjebána na hovna. On si zahráš finále, co jsi napsal, ne? Jako to je to nejhorší finále, no, zrovna typičího se moc nechce hrát, takže ne. Ale tak je pomalý. Halo, to jak je pomalý. To jak je pomalý, jebe ti. Pomalý jak kokot. No, jestli se rozklepe nějaká z těchhle dvou, tak to bude fun docela. No. Ohoho. No počkej, když jsem vlastně tam... Že on jako vypadne jeden a jde se na další finále. Aha. On vypadne jeden a jde se na další finále. Ok. Čarana. Jaké nové mapy? Jsou nové vánoční mapy? Jako ty nové season mapy jsem hrál, ale jsou vánoční jak ty na. Ok, Hexagon. Abych mohl vyhrát. Kam má Hexagon do piči v pěti, to tady budeme jak dlouho. To jdu full grifovat. Tohle že nemá cenu skákat. Chtěl skákat třeba, chtěl bys to claimnout třeba po předposlední platformu. Předposlední dvě, oh shit. Nechoď za mnou, idiot. Říkáš, že se můžu podívat na sebe, to mě sara. Dobrý, jen sám, že bude skákat chvilku. Se úplně moc naklejmnu na toho. Aha! Jo, ty pičo! Tohle potřebuji nějak oddělit od nich. O, ok, že jen vypadl. Jsem zaplně začít jeden, vyplo vlastně to. Se hraje Fall Guys, nice, tinko funny. Píču. Čau, lokala. Tinka, rebel, tebe tak a neznajím, určitě já se zmrt. Čau, má to už. No, ty píčo. Kamo, však tam ani není šest, ne, je tam šest finálí. Jsou strach všechny finále, ne, kurva. Ježiš, tohle ve čtyřech, kámo. Ne, to budou ocasy, jako. Počkej, ne, ne, se budou ocasy, tak to nechci hrát, ale kurva. Tohle dít zigám. Se radši bych zahrát normální mody, vole. Jak to bylo rychlý? Kokora.
Tak bude bludiště. Nebude bludiště, nebo že by dal, že finální bude Fall Mountain. Nebo jak se jmená. Ne, bludiště podle mě. Ježiš. Jsem úplně zapomněl, že tohle existuje. Prosím, ať to dojebou Insta. Co přejiš na Vánoce? Nic, 300 subů. Ty pičo, no. Kejle, jedna v jedna. Dobrý, jak tohle konina, jak svině. To je konina, jak svině ležit. Ale teď bude Fall Mountain, doufám. Podle mě vždycky, když to bude jedna v jedna, tak se dá Fall Mountain, ale nejsem si jistý. Nevím, ale že to musí hrát roboti jako no. Tak to hrajou ty nuly, co se do toho finále nedostanou, že jo? Nice! Ok, prosím. Tohle by měl být free win. Ocas ve dvoje pičovina, že jo? Ček to by vole, měl by... No vlastně neměl výhodu, protože to není na čas. Ze začátku. To co tam je nahoře za koule? Ok, prosím, ať mám aspoň jednou dobrý RNG. Třeba ne nejlepší hráč jsem proti mě. O, ok, jaký okay, doč? Co ti jeba? Kámo, víc unlucky, please. Ah! Oh, můj bože. Jo, let's go! Pojeb se, ty kunda zasraná. První hra, první win, get the fuck out.